vidíte u dalšího videa. Dneska jsme tady po dlouhé době s dalšími internetovkami. Dneska už ve Flashpointu, ale to vůbec nevadí. Zahrajeme si krásnou flashovku, jednu z mých oblíbených, Rotate and Roll. OK, dáme new game. A tahle ta hra je hodně primitivní. Můžeš mačkat takhle doleva a doprava a otáčí se ti tady ta stejčka. A to je strašně cool. A tuhle tu kuličku musíš dostat do té bublinky. Má to cool hudbičku. Doufám, že nebude znít nějak extra špatně, je na hrávce, ale OK. Asi si pochopil, že se nesmíme dotknout těch hnusáckých černých sovek, cirkulárek. Je to taková geodesh reference, tyhle červený, tak trošku počkáme. Zmizí časem, ano takhle, ale zase se znova objeví. Pozor na to. OK, máme tady den. Pálí mě z tohohle oči, z tohohle toho light modu. Vždycky, už když jsem to hrál před, kdo ví, 9 lety, tak tohle sluníčko jsem nikdy neměl rád. Vždycky jsem měl rád ten noční mod. OK, ze začátku je to celkem chill. Pak jsou tady celkem už trošku těžší stejčky a vidím, že už jsem poprvé prohrál. Nesmíš dropnout tu kuličku tady do vojdu. Ale už máme noc. Ta mi vždycky dávala sílu. OK, počkáme. A bum, stihl jsem to. To bylo hodně easy. OK. Vezmeme mincičku. Tohle to je takový předchůdce geodeše. A i geodeš má vlastně tu hvězdičku uprostřed té mince. Tak takhle začal geodeš. To je šílené. Opatrně. Tady už si musíme dát pozor na ten timing. Tak. Easy. Easy. Máme tady i nějaké skóre, ale tím, že já mluvím a nesoustředím se, tak asi moc velké nezískáme. Ne! Kdyby jsme to dělali v noci, bylo by to tak jednoduché. Okay. Chtěl bych internetovky možná... Halo? Chtěl bych internetovky možná trošku víc zase začít natáčet, protože flashovky v mém srdci nikdy nezemřou. Zor, tady tohle to je těžký. Tak? Ne! No skvěle, a máme tady den. Tak, všechno je lepší v noci. OK, OK, opatrně, opatrně. Tak, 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 easy. A teďka po schodech dolů. Pomalu, hezky, pomalu, zpomal, zpomal. Ano, primitivní, čeho jsem se obával. OK, ne, jedeme dokola. To je přesně ve jméně, rotate and roll. Ale chtěl bych se dostat na konec té stejčky. Se asi nepovede tady tohle. Tak, jednoduché. Teďka co tady, opa, ne, a, to bylo, chtěl jsem říct, že to bylo jednodušší, než jsem čekal, už jsem myslel, že to mám v kapse, nemám, tak. Nespomínám si, kolik je tady levelů, myslím, že 40, a pak, to jsem ještě nehrál, ale je tady nějaký takový cool level pack, co jsem se dozvěděl díky Flashpointu. O, tady to je Viperin level, tady copy-pastely, ale je to cool level, protože děláme teďka cool věci. A i myslím, že tady je editor, ale... Nikdy jsem ho nepoužil. Na ten se možná pak ještě mrknu trošku. Jo. Proč vždycky tady na konci? Tak. Easy. No vlastně to easy moc nebylo. Ale víš, co je tohle za primitivní level? Moment, moment. Jak na to mám jít? Jsem to podcenil. Jak se odsud dostanu? No probo, ani žádná enemíčka. Tohle mě má zastavit. Já jsem rotate and roll master. Tak, zpomalit. Zpomalit, zpomal, nemůžu to tady nějak obheknout. Ale myslím, že nějaký level šel trošku občůrat. Který to byl, ale nevím. No, konečně. OK, jak na to? Moment, takže já se takhle odrazím. Trošku to fungovalo. Tak. OK, jiná strategie. Aha, stačí do chvilku počkat. Tohle nebylo těžké. Tak dokonce tady teďka i máme noc. Skoro, skoro, jak těžký tady to může být. No, konečně, konečně. Že co to bylo? Level 24? Jsem úplně zapomněl, jak ten minulý vypadal. Ok, pomalinku, pomalinku musím. Tak, co já mám sakra dělat tady? Oh, nebyl tohle to ten level? Ne, nebyl. Moment, nebo ano? Počkej, já můžu takhle? Otoč. Ok, není to dost rychlý. Takže, jak to udělat? Tady asi uhnu. Ne. Tak, musíme tady dát profi timingy. Dobrá, to nevím, jak jsem udělal.
tak, skoro, je to jednoduchý. Takhle bum, bum, takhle, a takhle, OK. Proboha, co je tady tohle? OK, ten první, Spike, míč, můžeme přeskočit. A tohle ani jsem nečekal, že udělám, ale udělal jsem to. Tak. OK, teďka musím nějak pochopit, co se tady děje. Dobrá, chápu. OK, možná musíme rychle, ale ne přímo do něho. Profit timing, hezký, hezký. Tyhle, ty už se pomalu. To je easy, blikají. Tak. No, musíme najít správný moment. Tak. Zase jsme skoro na konci, zase mohl zkusit. Jo! Už jsem moc nedoufal, co to bylo za jednoduchý level. Ale zase copy-paste, Viperin. Tak tohle nemůžou dělat takové jednoduché levely. Až já se dotknu toho editoru. Postavím umění. Ne. OK, zmiz. Teď ty. Easy. Ty na spodu blikají rychleji, chápu. Ne. Rychle, ne, to nestihnu. Zmiz. Hezký. A poslední. Poslední hnusák. Dobrý, jedeme. Opravdu jsem ten Rotate and Roll Master. Tak. Kam teďka? Vypadá to, že máme dvě možnosti. Já půjdu teraz tady asi dolů. Co teďka? Jak to půjde to? Tohle nepůjde. Jsem vybral špatnou cestu. OK. Druhý pokus. OK, počkáme. Není kam spíchat. Jeď sem. Tak. Takováhle ruka. To je moc hezké. Jsem čekal, že si budu muset odpočinout někde mezi těma prstama, ale nemusel jsem, ale na ten nemůžu, ten... Ano, easy, jsem se trochu lekl. No, co mám dělat tady? Počkej, tak, nějak ho takhle, ano, to by mohlo fungovat. Takhle, nebo že bych nějak, ne, já půjdu pomalu. OK, to nějak šlo. A co tady? Tohle možná bude trošku těžší, než se mi to zdá. Tak, na druhou stranu. Opatrně? Ne. To by asi nešlo nějak občůrat tady. Nebo počkej, co jsem to teďka udělal? No, asi to občůrat nepůjde. Ano, zvládl jsem to občůrat. Nádhera. Co tady? Tohle nevypadá těžce. Jednoduše vezmu mincičku, tohle by mělo být primitivní. Tohle už jsme dělali milionkrát takovýhle level. No počkej, uděláme to jednoduše. Prvně půjdu do tady té klece, doufám, že se tam dostanu. Tak, teďka, čekal jsem, že to bude jednodušší. Tohle jsem vážně hodně podcenil. Jak se k tomu mám dostat? A jak se vůbec mám dostat k té kleci, to je tak na random. OK, jsme tady. OK, otočíme se. Ne, skoro to fungovalo. Nikdy jsem nečekal, že tohle bude ten nejproblémovější level. No, otočíme se proto? Jsem byl do toho takovej kousek. No tak otáčej se, vezmi to. No, to byl takovej kousek. Jak? No, jsem se dotkl toho cíle. Teď se teda mrtvej, ale... Počkej, ano, teďka jsem se vrátil sem. No, jo, tohle trvalo tak strašně dlouho, teď to pomalu nepůjde, tady musím pořádně vystartovat, jak mám tohle k sakru dát. OK, teďka to pořádně otočím, ano, pořádně, či když se rychle otočím zpátky, tak to půjde, OK, takhle, no, OK. Level 38. Říkal jsem já, že tady je 40 levelů. To bych tedy jako master této hry měl vědět. A doufám, že jich tu není 50. No, tady máme zkratku. A nebo to můžeme vzít zpátky. Že? Doufám, že to můžeme vzít zpátky. Já to udělám tou druhou. Tak to neudělám ani jednou metodou. Nebo že bych to riskl. A využil tuhletu zkratku. Ne, tak to nefunguje. O, to jsem vůbec neplánoval, ale mám z toho velkou radost. OK, tady máme zase CTRL, ale je to těžší, nebo ne? OK, máme mincičku, zbytek by měl být úplně stejný.
Počkej, ale jak se mám dostat? Tam? OK, ono to jde. Jde to. To je hlavní, co potřebuju vědět. No? Tak? Teďka. Zopakuju tu stejnou chybu. Tak blízko to bylo. OK, jsem tady po milionu hodinách. OK, budu tady za dalších milion hodin. Tohle to je hard jak svině. OK, jen abych si byl jistý. Ano, 40 levelů. Tohle to je předposlední level. Nečekal bych nic jednoduchého. Ale tohle to je těžší než limbo. Počkej, doufám, že to teďka nedám. Co? To je jako fakt. OK, náš poslední challenge. To zvládnu. Je to primitivní. Už jsme skoro u mince? OK, tohle si pořádně promyslíme. Tak jo. Pomalu to bliká. Hezký, to bylo offous. OK, to nevím vůbec, jak jsem udělal. Ne, OK, ještě jednou. Nice. OK, pomalu. A jak se dostat přes tohle bludiště? OK, tamhle dolů. Jo, opatrně, pomalinku, jo, oh, congratulations, OK, dokázal jsem to, tenhle level byl tak strašně jednoduchý, OK, hraje nám tady, hezky, kytárka, tohle nic nedělá, ale já doufám, že jste si užili dnešní video, uvidíme se u dalších videí, a čau. Auto sequence start.